I'm back in, I'm back on. Stand up like backbone. I'm beast mode, I'm so strong. Go hard or go home. No stopping, I can't stop. I will not lose. I'ma always win. Now let the games begin now. Krásný dobrý večer, vážené dámy a vážení pánové. Je mi ctí vás přivítat na maturitním plese třídy Oktáva z gymnázia Lovosice. Hezký dobrý večer. Nevím, to opravdu nevím, protože já tady ty seriály nesleduju, vůbec nevím. Papírový dům, no to je jednoduchý, papírový dům je to, protože... já vlastně nevím, proč je to papírový. Proč se tady jmenuje papírový dům? Tak zaprvé ten kulturák už tady chvilku stojí, takže možná to je papírový a krásný večer. Doufáme, že si náš ples užijete a my se budeme snažit vám připomenout ty zlaté předpandemické časy, kdy byly podobné plesy běžnou součástí našeho společenského života. Jo, tak to absolutně vůbec netuším, tyjo. Asi to byl jejich oblíbený seriál. Papírový dům, podle mě to je něco, co se rozpadne stejně rychle, jako se to dostaví. Koukali jste na papírový dům? Samozřejmě. A oblíbená postava? Nairobi. Pamatujeme si, jak jsme ještě nedávno přišli do Primy a říkali si, jak 8 let je strašně dlouhá doba, no a najednou stojíme tady. Vy Oktavání se to náležitě užijte, přežijte ve zdraví. Jak hodnotíte chlebíčky? S plnou pusou se nemluví, takže jednička. A moc děkuji všem, kteří pro mě hlasovali, je to veliká pocta. Bohužel jsem teda skončil králem, ale doufám, že budu mít stejné pravomoce a budu terorizovat svoje poddané. Si užít prázdniny, protože jsou to ty nejdelší prázdniny v životě, který budete mít a jsou to ty nejlepší.